Tady, pojďte tam, pojďte tam. My jedeme teďko do lesa, do restaurace a vy tady počkáte. Upaluj dozadu, honem, ty taky. A nedělejte tu kravál. Kdo to má poslouchat? My přijdem, Andy! Říkám, že přijdem. Jo, tak toho nechte. Hezky potichu. Ty kanóny a měli auta taky, ale to v tom bahně to by tam bývalo nečo, takže vyprali jsme se na nějaký kanóny prý. Já prý jsem to viděl, když ten kozák jede a teď lítají ty hlavy kolem něj normálně. To je jako... Jsíš do Tarce. Jako domů, jo. A teď já přinesu to Tarce, kránky a teď... V tom termatu dolež, jo. Tam jedeš tím pláčkem. Já to máš tady štěstí, no. A kvůli tomu jako, tady taky, jo. To jsem si tady úplně zajímal na kráj. A ten zadek se mě ten mě lízal tyhle ty železa. Je to pár kroků, ale lidi, kteří zase to neznají, tak to nenajdou. To ani nevědí, nebo to nenajdou. Když to vidíš. Vidíš tady hlavu na rovnou. Když to vidíš, tak to tak když se vrátím, vidíš tu zeleň tady, tak je to paráda. A tady musíš hrát. To je paráda. Tady. Víš, no to by nevadilo, to nějaká šipka. No to by vadilo, ten zákr tam nemůže být. Já jsem měl v Praze teďko taky. Po kolejích pro zásobovatele jenom. Lidi mi ukazovali, jsem blbej. Hele, hostinec Halounu, to není. No ale kolem něho musíme jet. Jo. Neptám o tom, kdo tady Hele, má pejska, hezký pejsek. Dobrý den, jak se dostáváme na Rachotu, hospoda? Na Rachotu, ta cesta. A ta hospoda je zavřená. Hospoda je zavřená. To je ono. Řekni, kde to zkusíme. Tak se tam jedeme aspoň podívat. Tady nemůžeš nikam ze strany, protože tam jsou dělíky. On nebá. Na poušti. Je to proto měrze. Ale má díka. A my jsme přišli takhle tou lezou cestou. No tak to je. Jo. Budeme vylizat. No, to je takhle. Počívám pár zase. Tak to ty zelec asi ne. No. Teď to filmuju. Je v Marta. Já do toho budu povídat. A prosím, to je to Rakota, ne Rakota. A kamera mám. Tamhle jste se smohla teď. Já bych si to ani viděl. Tak. Jo, ale tady je dělík za námi. Jeden dělík za námi, to má. Ale v druhé straně jsme se projeli na čistým zubu. Na týden. Na čtvrtý.
Soukane, přejdi, podívej. Píše. Takže tady to můžeme nechat. Tak to je přesně tam, kam jsme chtěli a kde mají zavříno. A teď jdeme tady. Dobrý náhodou, po té Praze, jak to mě zkuštěný, to je hezký. Dobrý. A podívej ty gobelíny. Větší kamny. Tak se filmuju teď knedlíky. Ukaž mi to kůře, než to sníš. Batmaty reži, batmaty. Vynikající. Ten bude chodit přes celé. Vykoupili mi to. Přes ty hluboký lety. Určitě. Jo. Na tou lampou vidí? Ne. Tohle taky asi, že? Jo, no tak mi to pojď tak ještě říct. No šikovnej. No tak snad jste neřvali celou dobu. Jo. No tak. Divadelníci.